OK, takže právě jsme připluli do Albánie nějakou z tamhle těch lodí a tohle to bude den v životě v Albánii. Let's go. Jsme v Sarande, což je vlastně hnedka vedle Řecka. Je to prostě takový vibe, jako nějaká Itálie, Chorvatsko, kde tady máte tu promenádu, restaurace po straně a vlastně tady moře. OK, takže právě jsme dorazili na ubytko, ukážu vám teďka view z ubytka. Myslím si, že view úplně super. Jo, mně se vlastně líbí, jak tady máte ty kopce nebo hory s výhledem vlastně na moře, kde vlastně tamhle máte Řecko, kdybyste letěli nebo šli, jeli 2 hodiny směrem tam, tak tam máte Itálii. Co se tradingu týče, tak aktuálně zažívám jeden z mých nejhorších losing streaků. Pravděpodobně můj nejhorší losing streak za tenhle rok. Spál jsem 100k Fundet FTMO účet, spál jsem nějaký výzvy, co jsem obchodoval. Moje další Fundet účty jsou docela v drawdownu, pár procent. Není to nic hroznýho, ale určitě to není nic příjemného. Já statisticky v létě nemám dobrý data, v létě moje strategie prostě neperformuje zase tak dobře a teď se to určitě podepisuje, protože, jak říkám, je to můj nejhorší losing streak za tenhle rok. Aktuálně na mém dalším Fundet účtu, nevím, jestli to uvidíte, doufám, že jo, jsem $900 v profitu na EuroJPY vlastně buy, ale ten účet je taky v drawdownu, takže uvidíme, co z toho bude, ale my jsme tady teďka v Albánii na 3-4 dny. Já jsem chtěl hlavně vypadnout z Česka, nejenom kvůli tomu losing streaku, ale byl jsem v nějaký rutině, ve který už jsem se cítil, že potřebuji nějakou změnu lehkou. Myslím si, že což je super tip pro vás, jakmile máte winning streak, jakmile máte losing streak, tak si myslím, že nejlepší věc, co můžete udělat potom, jak to skončí, nebo během toho, je prostě vypnout. Vypnout hlavu na 3-4 dny, buď to netradovat, nebo nevěnovat tomu tolik pozornosti a prostě žít v přítomnosti, pořádně si srovnat myšlenky, co chcete, co očekáváte. Ať se to může zdát neproduktivní, tak long term je to vlastně super dobrý rozhodnutí, protože dávám to tu clarity a vy vlastně víte, co potom chcete. A my jsme se teďka půjčili bike ještě, takže se půjdeme projet, půjdeme to tady prozkoumat a vidíme se soon. Hey, tell them some in Czech. Jo. Naser si kurva do piči. To je jediný, co umí. OK, takže už je večer, cca 6 hodin večer a právě jsme se vrátili z průzkumu tady okolí, ale hlavní událost večera teprve přijde, protože jdeme tamhle na kopec, na hrad, na večeři s výhledem, což vám hnedka ukážu, ale chtěl jsem vám ještě ukázat ubytko, kde tady vlastně bydlíme, ať máte představu, jak to tady tak nějak vypadá. Takhle vlastně přijdete, tady je vlastně hlavní entrance, tady koupelna, gauč, krásný balkon s televizí, tady máme své věci. Tady je vlastně ložnice. Když jsme to bukovali, bylo tam napsáno, že to je 2 bedroom, bohužel je to jenom jedna velká manželská postel a gauč, takže já spím tady, Dylan, ten spí na gauči. Tady v té ložnici vlastně není nic moc jako co k vidění. Hlavní věc tady toho apartmánu je určitě ten balkon, kde máte super views. Máte tady vlastně velký balkon, kde si můžete sednout, chillovat, dát si snídani, dát si kávu a vlastně začít váš den. A tady to je výhled. Výhled za mě super, to je právě důvod, proč jsme to bookli. Už ani nešlo skoro víc vlastně výš to booknout. Když se podíváte, tak jsme tady skoro nejvýš, pak už máte jenom tamhle nějaký baráky. Chtěli jsme vlastně ubytko, aby to bylo co nejvýš, s krásným výhledem, což přesně máme. A jak jsem říkal, tamhle nahoru, na ten kopec, já vám to přiblížím, pojedeme teďka na večeři na Sunset Spot a budeme mít vlastně krásný výhled na celé město, na celé moře tady na Sarandej v Albánii. A takže jsem chtěl jenom takový rychlej update. Ještě vám chci ukázat ten trade, já doufám, že to uvidíte. Tohle je můj 100k E8 účet. Aktuálně jsem 2,5% v drawdownu, 1,3% floating. TP mám 2R, což znamená 2%, $2000, takže pokud tenhle trade hitne TP, tak budu blízko break-evenu a budu blízko payoutu. Další účet, který vám ukážu, je účet Fivers,
kde mám 50káčko. Možná vidíte, doufám, že vidíte. Floating aktuálně 1,5% a říkám, jsem v losing streaku, aktuálně 6,2% v drawdownu, ale pokud tyhle ty trady vyjdou, tak budu cca minus 1%, což je super a uvidíme, říkám, před chvilkou začala New York session, teďka je tam dost velký volume, tak uvidíme, ale tohle je aktuální výsledek 760 tady a $13 na tom E8 účtu a uvidíme, co nám přinese den dál. OK, takže už jsme na místě, našli jsme Lucky, jeden stůl, je to tady úplně packed, neměli jsme rezervaci. Máme tady champagne a můžu vám říct, že to ale stálo za to, protože když se podíváte na ty views, občas je důležitý se zastavit a uvědomit si, že se vlastně dá žít ten život i jinak, než jenom pracovat a být vlastně furt v tom grind modu a zastavit se a užívat si to ovoce, co jste zasadili a teďka sklízíte. Protože nebejt tradingu, tak určitě nemůžu cestovat tak, jak cestuju. A jsem za to nesmírně vděčný, když se nad tím pozastavím. Když jedu a jsem v tom momentu, tak si to ani nevědomu. Ale já teďka poslední 2-3 dny jsem byl dost v přítomnosti, ani jsem moc netrávil na sociálních médiích nic. A můžu vám říct, že tyhle 2-3 dny byly super. Byly určitě jedny z mých nejlepších a to stačilo jenom prostě vypnout sociální média a užívat si přítomnost, užívat si ten život, který jsem sám pro sebe postavil a chci vám určitě říct, že je to worth it, takže cheers to that. OK, takže zdravím vás všechny, vůbec nevím, kde to skončilo, já jsem aktuálně dorazil domů. Co se dělo potom v Albánii, nic moc extra se nedělo, ale chci vám sem ke konci hodit jednu story. Já jsem měl booknutý let přes Řím, jelikož to bylo i nejkratší, i cenově se to nejvíc vyplatilo, měl jsem booknutý let přes Řím, ale když jsem to bookoval, vůbec jsem si nevšiml, že Řím má 2 letiště a že ten můj druhý let je z toho druhého letiště. Měl jsem tam cca 1,5 hodiny pauzy, ale jakmile jsem dorazil do Říma na letiště, tak jsem si všiml, že ten let je z druhého letiště a cesta tam trvala přibližně 1:30 a já jsem měl 1:30 ani ne na to stihnout ten let, takže jsem ten let nestihnul a místo 7 večer v pátek jsem dorazil domů až teď. Teď je sobota 9 ráno. Co se stalo, bylo to, že jediná volná letenka na ten den byla z Říma v 9 s přestupem v Srbsku v Bělehradě a tam jsem čekal 7 hodin, než jsem se vlastně dostal do Prahy, takže ten let trval asi 11 hodin z Říma do Prahy, asi by to bylo rychlejší i autem, co si budem, ale to je taková story rychlá a takový ponaučení i pro vás, že koukněte se pořádně, co si bookujete za let, tohle se mi stalo poprvé, ale nic crazy se nestalo, já jsem akorát spal na letišti, protože jsem chtěl být ready a pracovat dneska a můžu vám říct, že jsem se těšil domů, těšil jsem se, až si zapnu počítač, že si k tomu sednu a pořádně si připravím věci na další týden vlastně, na další tradingový týden a hodím vám sem nějaký breakdown grafů ještě takhle nakonec, aby to nebylo jenom o povídání, aby tady byl i nějaký trading. Chci teďka dokumentovat, co nejvíc to půjde a nejenom ty highlights, ale i ty pády. Jo, jak jsem říkal, mám teďka losing streak. Spálil jsem 100k FTMO, spálil jsem 80k Rebels Funding účet, ze kterého jsem vytáhnul poměrně dost peněz. Takže jsem se dlouho držel, takže furt to ROI na té investice bylo super, i na tom FTMOčku, ale jak říkám, aktuálně jsem v losing streaku. Je důležitý, pokud jste v losing streaku, dát prostě zoom out, protože trading je long term game. Jo? Je úplně jedno, jestli máte prodělečný den, týden nebo měsíc. Důležitý je kvartál, důležitý je půl rok, důležitý je rok a trading je válka. Takže pokud prohrajete jednu bitvu, 1 měsíc, vůbec nic se neděje, hlavně jde o to si správně zarámovat ten svůj mindset a zarámovat tu situaci. OK, ten měsíc jsem prohrál, nedá se nic, jede se dál. Srpen, příprava, bum.
let's fucking smash it. Takže OK, hodil vám jsem ten breakdown, jak jsem říkal, market zrovna otevřel, už je pondělí, aktuálně 10:30 ráno a já jsem zrovna otevřel pozici na euro dolaru do shortu, takže vám chci dát tady breakdown, jak vlastně koukám na ten market, proč jsem to otevřel, jak jsem to otevřel a yes, jdeme na to. Já, když se koukám na market a když analyzuju market, tak je pro mě důležitý hlavně směr, to je daily bias, weekly bias, prostě direction. Já potřebuji vědět, jestli trendujeme dolů nebo jestli trendujeme nahoru. Jo, v tenhle ten moment můžete vidět, že euro trenduje dolů. Tady to máme swing high, tady to máme swing low. OK? Proč je tohleto swing high, proč je tohleto swing low? Když se podíváte na strukturu, na H4 timeframeu, H4 timeframe je pro mě hlavní strukturní timeframe. Jakmile jsme prorazili tohleto low, tak tohleto se stává vlastně swing high. A jakmile market pullbackne aspoň 38,2%, tak tohleto se stává swing low, což market pullbacknul 38,2%, market si myslím, že udělal pullback v okolo 50%, to bude 50% a tady odsaď jsme šli dolů. Většinou, když market trenduje, tak uvidíte, že většinou, aby se ten trend vlastně reversnul, tak musíme se dotknout aspoň toho swing low. Aspoň toho swing low. Může se to reversnout i předtím, ale většinou vidíte, že to bude a buď to uděláme vlastně pattern, dvojitý dno a reversal pattern, nebo market prorazí strukturu a potom ji prorazí zpátky a máte změnu trendu. Takže v tenhle moment jsme se ještě nedotkli ani toho swing low, ani jsme ho neprorazili, to znamená, že já očekávám, že to swing low bude otestovaný v následujících dnech. Tím pádem, já teda vím, že jsem bearish, já teda si zaznačím tohleto moje swing high, tohleto moje swing low. Na daily to bude asi stejný, jo, na daily je to dost podobný. Na daily by bylo swing low tady a mně se líbí i tady ten level na H4, protože jak vidíte, tady se stal nějaký průraz, ale okamžitě jsme šli zpátky, takže si myslím, že tady to je dobrý level na target. Myslím si, že se dostaneme sem, tady to mám 1:2, budu spokojený, tady to pravděpodobně budu zavírat. Takže to máme k tomu směru. Dále potřebuji vědět nějaký key level, nějaký level, kde ten trade vlastně můžu vzít. Tak když si to oddálím, kde se cena odrazila na daily, my jsme aktuálně prorazili tenhle ten obrovský range, kde jsme rangeovali hrozně dlouho. A ještě to není úplný průraz, ale jsme pod tím, což je pro mě dost silná indikace na to, že můžeme vlastně pokračovat směrem dolů. Takže já si zaznačím tenhle ten level jako můj major key level. Jakmile vidíte, jakmile se tam cena dostala, máte obrovský reakce. Cena ten level prorazila a aktuálně jsme ho otestovali. 50 na tom Fibonacci, jo, otestovali jsme ten level a aktuálně pokračujeme směrem níž. Co jsem si opět zaznačil, jakmile trend a jakmile vlastně trh dělá pullback, omluvte mě, tak trend máme bearish, ale jakmile trh dělá pullback, tak trenduje směrem nahoru. OK? Co já chci vidět? Já chci vždycky vidět ten průraz tohohle counter trendu, což je vlastně průraz toho pullbacku směrem do hlavního trendu. A jakmile můžete vidět, jakmile cena prorazila tady to low, tak znamená to, že tenhle ten counter trend byl proražený a já už trenduju zase v tom hlavním trendu. Já vám tohleto všechno ukazuju na H4, na menších timeframech to můžete vidět. Tady to bylo dost choppy, jo. Ten trh vlastně rangeoval skoro měsíc a nebyla tam jasná vlastně direction, ale teďka už můžeme vidět lower high, lower low. Takže já aktuálně očekávám nějaký lower high a očekávám push směrem dolů, jelikož market mi to aktuálně indikuje docela dost hezky, protože říkám, můžete vidět, že konečně jsme prorazili tenhle ten uptrend, co se nám tady tvořil v tom pullbacku, takže si myslím, že aktuálně vytvoříme lower high a budeme pokračovat směrem dolů. Jak jsem nastupoval, proč jsem nastupoval tak, jak jsem nastupoval, tak já jsem měl tady trendlineu, boom. Já vlastně trendline je většinou z toho, jak děláme ten counter trend v tom pullbacku, tak se tam ta trendline vlastně nám, jakmile tu trendline prorazíme, tak je hodně velká pravděpodobnost, že se půjdeme podívat na to swing low. A aktuálně jsme tu trendline prorazili, otestovali a tam přesně byla moje entry. Když teďka dám scale down na menší timeframey, na H4 už moje práce jako je done, já většinou nastupu na H1, na M30. Na H1, co jsem se natahoval, bylo Fibo,
taky intraday low, intraday high, nebo internal high, internal low, můžete to nazývat jak chcete. Tady to bylo proražený, říkám, tohle to bylo proražený a aktuálně ten market prostě trendoval směrem dolů celou dobu, takže já jsem startoval FIBO, potom jsem měl, jak jsem říkal, tu trendlineu, potom jsem měl tady ten level, kde vlastně, co je většinou moje entry, tak je to většinou předešlá market struktura, jo? Což znamená, že pokud market v tenhle moment trenduje dolů, tak já mám většinou sell limit na té předešlé struktuře. Všechno, pokud je valid, tak mě to tady nabere, já mám stop loss tady zatím a cílem buď to tohleto low, nebo to swing low, což je někde tady většinou, záleží, ale říkám, já jsem tam měl pozici v pátek, mě to vyplo na break-evenu, OK, a já jsem teďka market otevřel s gapem a když jsem viděl ty reakce, tady vlastně, abych tam vrátil zpátky tu trendlineu, když jsem viděl ty reakce na tu trendlineu, když jsem věděl, že furt vlastně všechno je dodržený, můžeme si nakreslit trendlineu i vlastně tady, tu jsem nepoužil, můžu ji použít. Když jsem viděl, že všechno je dodržený, struktura furt bearish a nejdůležitější pro mě byl ten průraz vlastně tady toho bodu, tak jsem si říkal, OK, jakmile zavřela tato H1 svíčka v 8 hodin ráno, což bylo vybrání tohohle high, plus to uzavřelo jako vlastně pin bar směrem do shortu, což znamená obrovská rejection tady té trendliny, tak já jsem nastupoval, stop loss za tohle high a TP tady to swing low, což je přibližně 2R. A zatím trade vypadá super, vypadá to dobře, jak vidíte, tady máte 1, 2, 3 dost silný rejection této trendliny a hlavně ta struktura, jo? Co je pro mě nejdůležitější, je vždycky struktura, jakmile struktura je dodržená, ten trade tam má mnohem větší pravděpodobnost, že vyjde. A v aktuální moment trade vypadá super, líbí se mi, co se tady formuje, aktuálně říkám, jsem v tradu. Možná budu dávat i scale-in, jelikož jsme aktuálně prorazili tenhle ten intraday level na 15-minutovém timeframeu, takže jak by vypadal můj scale-in, jestli budu scalovat do této pozice. Říkám, moje hlavní pozice je takhle. OK. Scale-in bude vypadat tak, že já půjdu na menší timeframe, což je M30 nebo M15, a najdu si tam nějaký level, který aktuálně můžete vidět, tenhle ten level. Tady ta vlastně, dejme tomu, že tady ten counter trend, co se tady tvořil na tomhle H1, na téhle H1 struktuře, tak byl zase proražený. Takže aktuálně už mám zase další potvrzení toho, že market má indikaci toho jít dolů. Jo? Takže jak bych tady to hrál, já bych to udělal tak, abych neoverriskoval, tak tenhle stop loss bude přímo za tohle high, OK, což je London high. A scale-in pozice bude sell limit tady, stop loss tady, takže tenhle ten stop loss z originálních 30 pipů jde na 10, což znamená, že já mám dalších 0,65% risk, open risk. Já nechci overriskovat, já vím, že mám jenom open větší risk. A stejný take profit, jo? A potom ten risk reward se dost změní. Originální 1:2 se promění třeba 1:4. Takže to je všechno k tomu tradu. Pokud máte nějaké otázky, určitě se neváhejte zeptat a bude to asi všechno pro tenhle ten vlog, pro tohleto video. Je to taková směs všeho, ale říkám, chci to kombinovat, chci to dokumentovat, takže mi dejte vědět, zda se vám tohle video líbilo a uvidíme se zase příště.